Tak ahoj planetáci, vítejte u dalšího dílu, kde nám vyšel nový balíček Oceánie a pojďme si ho teda koupit a pojďme se podívat, co tam je. Takže já jsem tady na stránkách Instant Gaming, jak už vždycky říkám, nekupujte si to přes Steam, když hrajete na Steamu. Na Instant Gaming je to vždycky o něco levnější, vidět, že tenhle ten balíček je o 45% levnější, místo 244 klasických zaplatíte jenom 134. To je něco přes stovku, 110 korun levnější pomalu. Tyjo. Takže já jdu na to, buy now. Platba k potvrzení, potvrzuji na mobilu. Reveal my code. A tenhle ten kód my si teďka přeneseme do Steamu. A tady si dáme jenom dole v liště přidat hru. Aktivovat produkt ve službě Steam. Tady zadáte kód, který se vám objevil. Já vám ho teda bohužel neukážu, aby jsme neopisovali. Aktivace byla úspěšná, Planezo Oceania Pack. Máme v balíčku, nebo balíček prostě máme ve hře, takže to super. Tady ještě dopočkáme, než se nám zaktualizuje celá hra. Takže se mi otevřela hra Planezu. A tady máme teda tu aktualizaci. Aktualizace znamená, to jsou prostě fakt jako nějaký rozšíření hry. Pro každého, kdo má minimálně základní hru, tak pro vás všechny platí tady tyhle ty aktualizace. A pak jsou ty balíčky, které jsme si dneska koupili Oceány. A to je trošku něco jiného. Takže pojďme se nejdříve podívat pro nás všechny, kteří máme základní hru, co je tam novýho. Takže tady máme nějakou si vyhlídkovou kouli, umožní návštěvníkům pozorovat zvířata zblízka a bez stresu. Vyhlídkové kopule umístí rovnou do výběhu a přijde k jeho bariéře vchod do vyhlídkové kopule. Hej, tak to může být dobré. To jsou prostě takový jakýsi skleněný bubliny, který můžete dát do výběhu a dívat se na zvířata zblízka. Takže co nám tady ve zkratce píšou, co se týče teda toho updateu, je tady něco jako oslavte krásu polynéských vlivů napříč tichým oceánem s více než 200 kusy scénérií, do kterých se můžete ponořit. Objevte vzorované tyky, dekorace, složitě vyřezávané dřevěné kusy, uspořádané květinové leji a živě barevné dekorační čluny se všemi plachtami a vesly. Mezi kaleidoskopem barevné výzdoby najde taky řadu fosforeskujících umělých hlav, které jsou skutečným zástupcem oceánské oblasti. Dále obohaťte a ozdobte své prostředí různými rostlinami, které se v této oblasti, kterým se v téhle oblasti daří. A teda, takže nějaké druhy rostlin tady budeme mít určitě v tohleté, v tomhletom updateu, potom taky nějaký, tady říkal, vyzkoušete své dovednosti v řízení zoo zcela novém herním scénáři nebo režimu situovaném na Chathamských ostrovech u pobřeží Nového Zélandu. Tentokrát budete podávat pomocnou ruku rodině Bernie Goodwinové. Bernieho dcera Emma pracuje na velmi speciálním projektu ochrany přírody a potřebuje vaši pomoc při nastavení věcí, rozmanitosti rostlin, založení chovného programu a tak dále. Takže tady bude teda nějaký nový prvky budou do hry určitě v updateu, takže to není jenom v balíčku, ale prvky do hry, nějaký rostlinky a nějaký herní režim novej. Takže super věc, takže tohle to máme my všichni v updateu a pojďme se teda podívat, co nás čeká a hlavně jaký zvířata nás čekají v tomhletom balíčku. Takže když si budu chtít otevřít novou zoo, tak buď si můžu vytvořit tady různých v biomech, poušť, traviny, tropicky, podnebí, tajga, tundra, to tady všichni známe. Ale já nikdy, co jsem se nikdy nezměnila, právě jak oni teďka tady říkají, že si můžete otevřít zoo v novém herním scénáři, tak tady když klikneme na scénářová zoo, tak tady máte různý takový scénáře, jak vy můžete, v jakém režimu tu zoo můžete stavit. A tady máme nějaký přírodní rezervace rodiny Goodwinů, tak. Tak vidíme, že se hra načítá celkem rychle, máme to super. A co já vždycky udělám teda, zaprvé si tady vypnu nějak to počasí, protože nechci, aby mi tady do toho pršelo, takže tady si to vypnu.
Podívám se, jestli mi tady přibyly nějaké cesty. Hele, a tady přibyla tahle ta cesta. Cesta z vyvřelých, jak se to jmenuje? Cesta z vyvřelých hornin. Ty brďo, tak ta je dobrá, ale... Nechám si ji takhle prostě 7 metrů širokou. Když se podíváme na to zblízka. Protože to celkem mají tvarovaný, že? To taky ve 3D, jo. Tak hodně dobrý, hodně dobrý, hodně dobrý. Tak, já tady teda nadělám nějaké ty cestičky. Podíváme se, co nám dál přinesl tenhle ten balíček, takže to je to, co se týče cest, co se týče terénu, asi nic zajímavého. Tady se nic nezměnilo. A pokud jdeme teda na bariéry, tak vidíme, že tady se nám změnila, tady máme nějaký ten vchod do vyhlídkové kopule, ale to je vlastně z toho updateu. Takže to vyzkoušíme, jak to potom bude, jak to bude fungovat. Tady to vypadá, že z nějaké cesty to musíte připojit. A pak bude někde cestička asi jakože pod zemí a vylezete nejspíš v nějakým tom výběhu a tam bude ta kopule. Takže výběh. A tady si dáme přes filtr balíček obsahu. A tady máme, zaškrtneme Oceánie. Tak hele, vidíme, že bohužel teda, co se týče výběhu, tak tady není nic novýho. Už tam je všechno. Jdeme do přírody a doufám, že tady něco novýho bude. Hej, a tady to je. Takže, teda v sekci přírody, tady máme teda, já to tady tak pěkně na šupu, ať to vidíte, jak to vlastně dělám vždycky. Většinou to předchystávám, ale tentokrát to tady udělám s váma narychlo. Já teď můžu aj říct, proč třeba jsem se dlouho neozvala, je, že teďka bylo fakt hezký léto, bylo pohoda a prostě nebylo toho času tolik, nebo možná by bylo, ale trošku jsem věnovala čas jiným věcem. Možná někdo z vás ví, mám ještě takový jiný YouTube kanál, kde teda nějakým stylem prezentuju svoji hudbu, takže hodně dělám na věcech taky hudebních v jiném programu. Co se týče vlastně hudební produkce, pokud byste třeba měli někdo zájem, tak klidně napište. A jako trošku přemýšlím o tom, že bych pár videí o tom nějak a prostě zveřejnila tady o těchto těch věcech, ale to je vlastně takový spíš oficiální kanál, kde chci spíš jenom vydat jakoby hotové písničky a tak dále a tak dále. A tady na tomhletom kanálu takový si to pořád držet, takový, nevím jak to nazvat, nějaký jako backstage, jo, ať už o věcech, které se týkají hudby, anebo právě tady natáčení videí o třeba Planet Zoo a jiných věcech. Mám i pár videí o věcech prostě z počítačů, jak na to, takže takhle nějak. Takže to jsou věci, které mě taky baví. A hele, já jenom tady házím takhle. Teďka mimo se jí si sama sobě přeskočím niť, nebo přetrhnu niť. Ale jenom to tady naházím, plně halabala nedbala, abyste viděli, co máte vlastně v tomhletom balíčku Oceánie, a úplně to vypadá krásně. Jako ta grafika je fakt dobrá. Jo, takže si myslím, že určitě nám přibyly tady tyhle ty malovaný prkna, jak kdybyste byli někde na Havaji, nebo já nevím kde, tam tady to bylo někde i Nový Zéland, nebo něco takového. Tady mluví o Novém Zélandu. Takže tady jsou samozřejmě někde použity rostliny, jo, tady tohleto třeba, jo, to už je použity z jiného balíčku samozřejmě, ale jako proč ne, že jo, vidíte, jak to k sobě ladí. Pak jsou tady samozřejmě určitě prvky, které jsou nový.
jako si myslím, že ten plotek určitě, nevím, jak třeba tady ty lanáty tam už třeba byly, jo, ale je to prostě tak nakombinované. Takže tohle to vidíme, že nám tady vyskočilo v sekci přírody a myslím, že úplně krásné věci, takže teda nějaký rostliny. Angiopteris, tyjo, Angiopteris evecta. Hej, tyjo, já vůbec nejsem dobrá v latině. Potom Carboprotus virescens. Tady máme třikrát, malej, střední a velký. Tady to máme dokonce čtyřikrát. Tady se mně zdá, že to bylo tady, že? Tady tyhle ty čtyřikrát. Jo. Takový suprový a tady toto bylo ale s květinkama. Takže super. Každé to přebarvit třeba. Nejde to přebarvit nastavení. Nevadí. To čekám na takovej moment, kdy oni přijdou s tím, že třeba ty kytičky ti tady někde v tom nastavení vyskočí to color, taková ta paleta barev a budeš to moc přebarvit, tak to by bylo úplně super. Takže jdeme do zařízení, jestli tam máme nějaký něco novýho. Hej, a super, máme tady samozřejmě nějaký budovy. Tak pojďme na to, pojďme to hodit tady někde. Tady to samozřejmě budeme muset dávat někde už blízko cesty, protože to se musí napojit. Takže chata ošetřovatele. Tak. Krásná chata ošetřovatele, suprový. Tady nějaká větší. Tady vidíme ze všech stran, když ho takhle pomotám trošku. Tak. Víte, že ona stojí na nějakých pilířích. Že by bylo dobrý, klidně se dá třeba k tomu udělat schodečky. Oni se mi tady aj udělali schodečky, dívejte na to. Já jsem to neměla úplně u toho. No, takže by to chtělo vychytat, ale tady ty desky pod tím. Tady si určitě ještě uděláme. Jakože nějaký normální čas. Tak. Potřebujeme, aby se nám to pořád točilo. Tak, teď tady dáme dílnu. Krásná dílna. Ty jo. Nahoru. Tak, trošku dáme víc. Hele, a to je fakt jako super, že to já můžu držet shift. Ha. Pak si tady jenom dodělám nějaký kůlí nebo něco a pěkně k tomu jde ty schodečky. Jsem si toho nikdy nevšiml, nebo ta nová funkce je jedna. Kdyby si někdo z vás toho všiml, že to tak bylo, tak mi dejte vědět. Mně se zdá, že to je novinka, ne? Není to novinka? I když ne, to není novinka. To nemůže být asi novinka. To je blbost. No vidíte, to můžete hrát Planet Zoo nevím jak dlouho a vždycky si všimnete nových věcí. Tady máme nějaký odpaďák. Tady je lavička, nějaká plážovka, hezká. Pak je tady, co to je? Místnost pro zaměstnance. Takže zaznandeme dveře. Trošku to pootočím. Shift. Tak. Tak, tady dáme nějaký schodečky trošku taky. No je to super úplně, protože to je na kopci. Takže to je místnost pro zaměstnance. Tady máme místnost pro zaměstnance velká. A tady to máme na těch kůlech, takže pojďme. Ty kůly jsou teďka tak na zemi. Super. Hej, to je fakt jako dobře vychytaný. Já si můžu ty schody změnit potom. Úplně dobrý. Fakt se mi to líbí. Fakt se mi to líbí tady tenhle ten balíček, protože je takový jako z té oceánie. Ty tropy. Já nevím, jak kdybyste byli fakt někde na Novém Zélandu, na Havaji, na Bali, nevím kde. Prostě super věc. Takže jsme skončili.
velká tečka, malý obchod, ale malý obchod, tak je krása, takže to máme jenom jakoby ten krytek, do toho samozřejmě si musíte vložit nějakou tu budovu, který tam jsou už ty dřív obchudky, takže to jsou jenom takový obaly na ty obchudky, malý obchod, obchodní středisko to potřebujete do hry určitě, do každé, protože tohle to je budova, díky které vy vlastně můžete obchodovat se zvířatama. Bez tady téhle budky to prostě nejde. Takže tak. Tady se nakupují a prodávají zvířata v uvozovkách. Tady můžeme dát, hele, třeba nějaký stolek. Jsme tady museli mít ale tu cestu trošku víc rozšířenou. Tím. Tak. Tak. Tady, co děláš? Co děláš? No, to je jedno. Tak, tady dám třeba skopíruju. Tohleto. Tak a jdeme zpátky do zařízení, tam jsem měl ten stolek, tady můžeme dát stolečky, tady máme takovou nějakou piknikovou střížku, takže hele, můžeme to dát nějak na to, to je asi blbost, že? To by museli být, ale tak proč ne? Hele, šlo by to. Teoreticky můžete mít jeden stoleček se střechou. Kdybych to trošku dala aspoň tak jako tam, jak to má být, tak to vsadím trošku do toho. Vypadá to, že to je jeden stoleček takovej barovej, jo? Představte si to jako bar, jo? A tady máte jenom stolečky tak třeba na sezení. Tam se dá zapíchnout třeba ten slunečník. Takže taky super věc. Tady máme dál průchozí expozice. Hej! Průchozí expozice, to jsou samozřejmě ty expozice, kde můžete mít, já nevím, toho Kaloně, nebo co tam bylo, jak se jmenoval, byl to Lenochod? Nebo motýlí, jo, cokoliv, jakýkoliv zvířata, které jsou pro průchozí expozice. Takže toto jsou průchozí expozice ve stylu Oceánie. Taky krása, jo. Moc hezky. Jsou nějaký ty kameny lávový, tady nějaký ty blbinky, dělátka, malovaný kmeny. Jako dobrý. Tak, jsme dál. Tady máme restaurace. Restauraci můžeme hrát třeba hned tady. Se mi to tady tak motá. Kde máme tady? Tady máme vstup do restaurace. Jo. A zase je to takovej ten... Ne, není to jenom obal. Tady už máte hotovou restauraci, tyjo. Tak super. Krása. Takže restaurace v tady tomhletom stylu. No tak super. A i s banánama. A ze vším, tak toto je hodně dobrý. Toto je hodně dobrý, že je tady i restaurace. Tak to je super. Potom jdeme na toalety. To potřebujeme mít v každé zoo. To známe. Bez toho to nejde. Toaleta malá, potom tady bude toaleta velká. Já už jenom takhle pro zrychlování to hodím hned vedle, ať se s tím moc neto. Je to video na ně moc dlouhý. Samozřejmě normálně byste neměli takový hodně záchod vedle sebe, že? Ale spíš roztroušený někde po celém areálu. Tady máme veterinární stanici. To můžeme dát tady hned někde vedle obchodního střediska. Neboť, protože se tam vlastně... Přichází nový zvířata, dáme to tak, že tady nejsou schody.
tahat zvířata po schodech není moc super. No, když je to trošku vyvýšený, ale přece. Jako super. Toto je úplně skvělý domeček, vy z toho klidně můžete vzít. Tady ten box té veterinární stanice, můžete ho prostě vymazat, jo, a máte jenom, tady zrušíte tady tohleto. A máte to obal na nějaký dobrý domeček, nebo klidně nějaký, já nevím, výběh. Tady něco smažete a je, můžete to dát do výběhu k nějakému zvířeti. Takže taky super, prostě domečky postavený, hezký. Krásný, moc se mi to líbí. Fakt dobrý styl. Já jsem takovej letní typ, se mně líbí všecko, co se týče léta a takových tropů, takže tohle se mně fakt líbí, tohle mě fakt baví. Takže tady máme, co to máme? Vstup do zoo. Aha, vstup do zoo, proto mi to tady nějak neštimuje. Vstup do zoo bych musela nějak se zbavit tady tohodle. A to teď nechci, ať to celý nerozhážu. Takže tady máme nějaký super vstup do zoo. Když to ještě vemu tak, trošku se, jde se na to podívat maličko. Kopule. Když se na to podíváme takhle. Tak to je vstup do zoo. To se omlouvám, ale to teďka fakt jako nechci takhle narychlo měnit tady celý ten vstup. Ale samozřejmě, že si tu hlavní vstupní budovu můžete předělat, tak je to super. Tady dáme výzkumné středisko. Malinký. Taky s nějakýma prknama surfovýma. Tady se to bude surfovat a zkoumat. Surfaři budou surfovat a zkoumat. Tady ty rybářské sítě a tady to všechno okolo. Tak to mě baví, to mě fakt baví. To je hodně hezky. Akorát ještě si říkám, jak se... Jo, ale je tam... Jo, můžete se zbavit těch prken. Tady některé ty prkna mi tady překáží v té cestě. Tak, jo, jde to vymazat, když tam máte tu cestu. Tak super. Teď se mi to samozřejmě úplně nepovedlo, tady ta cesta s tím ohraničením, ale to už je detail. Já jenom chci, abyste věděli, co získáváte tím, když si koupíte tenhle ten balíček, jaký skvělé věci tam jsou. Výzkumný malý. Takže to tam máme natřískané všechno, co se týče zařízení. Takže všechny tam samozřejmě to jsou ty zaměstnanecké budovy. Takže vypadá to, myslím, že hodně krásně. Grafika úplně parádní. A jenom vidíte, že stačilo tam našupat jenom pár prostě tady těch věcí z tohohle balíčku a hned to vypadá úplně super tropicky, jak kdyby si s tím člověk dal záležet a přitom vidíte, že já jsem to tady prostě jenom tak naházala halabala. Jo, vůbec nad tím nepřemýšlím, jenom to tak prostě pro ukázku mám to tady šupu na plochu. Takže tak, a co se týče výstavby, podíváme se, jestli tady něco taky je. Balíček obsahu, balíček oceánie. Tyjo, a tady toho je plno. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, třináct nějakých řádků. Takže já se teď na chvíli odmlčím. A podíváme se na to, že já vám to tady vyskládám na plochu a ať se nezdržujem. Tak, teď jsem tady zpátky, když jsem tady de facto naházala všecko, co jsem tady našla ve složce výstavby. Když si to tady kliknete na vše a dáte si filtrovat balíček oceánie, tak jsem tady zobrazí všechny tady tyhle ty položky. Takže teď je tady máme prostě vyskládaný na ploše. Samozřejmě, já už to teďka projedu celkem rychle, jak vidíte, že tady jsou jako vždycky, v každém balíčku, vždycky v nějakém stylu to je hozeno, takže tady máte různé položky jako střech, různé tvary, do kulata teda, můžete to prostě si to postavit tak, jak máte tady různé ty střechy na tomhletom stylu, tak tady máte ty položky a můžete si to stavět podle toho, jak je vám líbo.
Jo, to jsou takový, dá se říct, čtvrtku žele, nebo něco takového v různých velikostech. Tady, a když se podíváte zevnitř, tak je tady celkem hezky a graficky udělaný tady tohleto. Jak to říct, ta střešní konstrukce prostě. Takže to jsou de facto tyhle ty střešní krytiny. Pojďme na to teda dál, co tady je. Jsou tady teda nějaký desky, kterýma teda oni mají olemovaný spoustu těch budov, nebo může používat jako podlaha, můžete to použít de facto i jako plot. Pak je tady, když už se bavíme o plotu, tak jsou tady tyhle ty kůly. Nebo tady tyhle ty menší a větší, pak je tam tady tahle ta deska, jo, tady ta je zase bez toho lana, jo, když se podíváte na to blízky ty detaily, tak je to fakt jako dobře graficky udělaný. Pak tam jsou samozřejmě nějaký lana, tady už jsou buď samostatně, nebo tam jsou rovnou dvojitě, v různých velikostech, tady nějaká smyčka nakonec. Pak tady takový ty typický, asi havajský prostě, jo, jak se tomu říct, věnce na krk. Pak tady, když na to kliknu, tak co to máme? Dřevěný sokl. Dobře, dřevěný sokl a většina tady z těchto věcí je přebarvitelná, takže já tady mám jenom tu základní barvu, kterou oni to dali, ale můžete si to všechno přebarvit. Samozřejmě nemůžete si přebarvit ten tvar, ale tu barvu samozřejmě ano. Tady mám k tomu nějakou si trávu, co se dostaneme později, tam jich je ještě víc. Není to přímo tráva, řekneme si, co to je. Tady vidíte na podlaze, že jsou tady nějaký rybářský sítě. Vypadají to jak ty mřížky, které už máme dřív ve hře, ale teď je to prostě uděláno, jakože to je rybářská síť. Vidíte, že ta textura je jiná, vypadá to fakt jak síť. Takže tady je síť rovná, pak je tady síť taková zaoblená a ve třech různých velikostech, malá, střední, velká. Potom tady máme nějaké ty kameny, nebo tu zeď, taky dobrý. Potom tady máme nějaký kůly v různých velikostech a šířkách, taky dobrý, vždycky po třech. Tady nějaké dveře, jdou dohromady tady s tímhle plotečkem, jo, mám to sice od sebe kousek, ale jo, můžete si udělat takový ploteček k tomu, takové dveře. Potom dál tady tohleto všechno, ta konstrukce k střeše, potom tady máme nějaký ty dřevěný kůly, nebo jak oni to tady nazývají, dáme Gčko, ať to vidíme. Domorodé veslo, ale tak to je veslo dokonce. Takže veslo v různých těch velikostech, tady vidíme, že jsou dva typy. Tohle se dá přebarvit, jo, můžete si to přebarvit tak, jak chcete. Stejně jako tady tyhle ty, jak to můžu nazvat? Já bych řekla, že je to surf, ale tady mají jako dekorativní deska samozřejmě. Takže tak nějak, jo. Je to přebarvitelný ve třech různých vzorech. To stejně, tady jsou dva různý takový kůly. Oceánský styl, dekorativní bojka. Nebo bojka, no. A tu si můžete samozřejmě taky přebarvit podle chuti. Podle toho, jak se vám to bude hodit. Takže takhle. K tomu jsou ještě další tady takový dekorativní lišty. Třeba někde na dům nebo na plot, kamkoliv se vám to bude líbit. Takže to je tohleto. Dál, co tady máme, je tady tahleta kánoe. Hej, nechci tě. Wow, co to dělá? Prosím, ne, ukončit.
tak. Takže tady máme nějaké dekorativní kánoe. Samozřejmě asi nikdo v tom jezdit nebude, takže tady to máte po kouskách, plachta, tady kánoe, tady taková nějaká ta přídavná. A takhle to tady už, je to taky takhle se skládaný už dohromady jako celek. Takže to tam taky můžete mít, anebo takhle v různých, nebo prostě ve třech různých částech. A tady to je samozřejmě bez těch lan a tak podobně. To už byste si tam museli naštelovat sami. Tak, to jsme přešli nějak tady tuhle tu část, samozřejmě a mám to tady položený na téhleté podlaze. Takže to je ten design tady tohoto oceánského stylu, takže to je podlaha de facto. A v tomhletom stylu tady máme de facto veškeré stavební prvky, tak jak jsme zvyklí v každém balíčku, prostě každý balíček má nějaký ty svoje stavební prvky, takže jsou tady veškeré ty obloukové hranaty, vchody, celá kostka, na dveře, de facto takový nějaký ty, jak to říct, obaly na ty zaměstnanecké budovy v uvozovkách, jo, strohy, zdi a tak dále, tak dále. Podívám si, jestli je to přebarvitelný, je to přebarvitelný. Vidíte, že 4 různé barvy můžete přebarvit, takže si to můžete udělat podle sebe, trojúhelníkový, štíty prostě do střech a tak podobně. Takže to jsou tady tyhle ty stavební záležitosti, pak je tady ještě tady tahle ta podlaha, jedna deska, takže si to můžete dávat i po té jedné desce. Tady je nějaký kousek, já nevím, nějaké zahrádky, nevím, co to má znamenat, ale prostě nějaký oblouk. A tady to je to plážová zahrádka. Jo, takže takhle, když tady dám písek, tak to tady možná tak vyzní, teda bude vypadat trošku líp s tím pískem. Tak. No a co se tady dál týče, máme tady ještě, jdem teďka tady na tuhletu stranu, tady máme taky nějaký takový dekorativní záležitosti, tyky hlava. Tomu říkají tyky. Malá, velká, tady taky nějaká maska. Já to mám tak pohozený na zemi, omlouvám se, mohla se to možná dát na nějakou tu zeď, ale prostě to mám takhle. Tady je další taková dekorace. Tady máme potom nějaké louče. Socha. Vidíte samozřejmě, že z toho jde oheň. Takže tak. Tady taky další dekorativní záležitost, nějaká taky socha. Takže všecko tady v tomhletom stylu. Tady potom máme další sítě. Takže víme, že jsou rovný tady tyhle ty obloukový v různých velikostech. A pak tady takový ty raz, dva, tři, čtyři, pět stylů. Nějaký pomačkaný, prostě různé pomačkaný, různě poskládaný nebo zavěšený. Oni by měli být zase taky, kdyby vyseli někde na nějakým kůlu nebo něco, tak by to bylo rozhodně lepší design, když to takhle válí po zemi. Ale vidíte, že tady jsou prostě různě ne zdeformovaný, ale poskládaný. Tady máme jednu teda sošku v tomhletom balíčku a je to kiwi. Což samozřejmě už přecházíme k tomu, jaký zvířata máme v tomhletom balíčku. Pak tady máme tasmánský ďáblík. Pak tady máme tučňák. Jeden tučňák, druhý tučňák. Pak tady máme klokan kvoka. Tady je ten kiwi. A tady máme nějaký kaloně. Kaloň. Zlato. Týlí. A kamzlo to týlí, takže dva. Dvakrát kaloně, dvakrát tučňák, kiwi,
tady tenho klokana koala, nebo co si? Kvoka. Kvoka. Klokan kvoka. A... Ďábel medvědovitý. Ďábel medvědovitý, dobře. Takže... Co dál tady ještě máme v tomhletom balíčku? Tady to nazývají nějaké si sukně. Pojďme se podívat. Sukně z listů. Buď zelený, anebo suchý. Já to tady mám, se omlouvám, takhle. Obráceně samozřejmě. Víte to asi, že to třeba nosí. Kdybyste to dali na nějakou sochu, tak asi bychom to dali obráceně, že jo? Když už je to sukně, tak by ta sukně neměla trčet do vrchu takhle jako nějaký křák, ale být naopak. Ale to je aspoň takhle, to je tak jako líp vidět decentně, když se to tak postaví, jak to vypadá. Takže tak, a pak tady máme samozřejmě toto je taky sukně z listů, ze suchých a tady z těch živých. Potom tady máme ještě jeden takovej sud. Můžete to použít na cokoliv, je to přebarvitelný. Pak tady další nějaké takové kůly a sochy těch zvířat, které jsou obsaženy v tomhletom balíčku. Takže to je asi tak všechno, co bychom řekli k tomu, jaký prvky se nám dostaly do toho balíčku. A teď se jenom podíváme v rychlosti na zvířata. Tak a pojďme se teda podívat na tu poslední část tady tohohle videa a to jsou zvířata. Zvířata v balíčku Oceánie máme nových 4 plus 1 zvíře do expozice. Takže já jsem tady udělala takový bariéry, je to všecko zase jenom halabala, abyste viděli, jak vypadá ta grafika. Mám tady absolutně přelidněno za tu dobu, co jsem to tady postavila. Takže v prvním výběhu tady můžeme vidět, že tady máme kiwiho. A já se půjdu podívat přímo dovnitř. Já jsem radši nastavila elektrický obvodník i bariéry, protože zatím ještě nemám tak jako nastudováno, kolik, samozřejmě je to strašně vysoký zbytečně, jo, ty bariéry. Ale nechtěla jsem se, nebo chtěla jsem se vyhnout toho, aby mi nějaký zvíře hned uteklo. Takže tady máme kiwiho. A když to tady takhle se podívám na něho, jako je animace, takže úplně krásný takový ptáček. Myslím, že kiwi se ještě furt řadí mezi ptáky, že jo? Myslím, že to tak je. Takže úplně suprovej. Sice je to takový chodící nelétavej pták, ale furt je to pták podle toho zobáku a podle tvaru a tak dále a tak dále. Takže to si třeba ale řekneme zase příště, až budeme konkrétně stavět přímo výběh pro kiwiho. Teďka já to mám udělaný fakt jenom tak, jenom abyste věděli, jak vypadají ty animace, jak vypadají ty zvířátka, kdybyste si chtěli koupit tenhle ten balíček. Takže tohle to je kiwi. A můžeme se podívat teda na další výběh. Když bychom šli tady odsud zase. Tady od kiwiho, tak tady mám další takovej malej výběh pro toho ďáblika a teďka ale nevím, jestli ho tady najdu. Takže tady je, tady ho máme. Tohle je ten náš ďáblik. Myslím, že animace zatím úplně jako dobrá. Když se mi akorát trošku chudák ztratil v té trávě, takže co já udělám, ať ho vidíme líp, já mu to tady trošku posekám. Takže tak. Tohle je ten náš ďáblík. Přesně ďábel medvědovitý. Vidíte, že má žízeň, bohužel nemám tady postaráno ty zvířátka, mám to tady fakt jenom daný, abyste viděli, jak vypadá ta animace, jak ty zvířata vypadají. Takže tohle to je náš medvídek. Takže tohle to je druhý zvíře teda v tomhletom balíčku.
Třetí zvíře tady máme hned naproti, on se jim tady postavila takový, nevím jak to říct, jestli úplně super výběhy, a to jsou ty tučňáci, tučňák nejmenší se to jmenuje. Mělo by jich tady být aspoň 10, ale teďka momentálně já nevidím skoro žádného. Tady máme teda ryby, potravu, ale oni jsou totiž takový strašně malinci a nevím z jakého důvodu, možná ta animace jim trošku, vidíte, že oni jim dám ty lávový kameny tady, tak oni trošku hopsají tak jako metr nad tím. Ale jako jo, máme je tady, jo, takže to jsou ty tučňáci. Tučňáci nejmenší. Možná, že v těch kamenech se hodně jakože schovávají. Tady ty ryby, co tam dali, co tam nedala já, to tam asi teďka donese nějaký pečovatel. Tak trošku lítají ve vzduchu, ale to už je osud této hry. Některé věci jsou vychytané, některé ještě ne. Takže tady máme ty tučňáčky. Takže si, když si budete chtět do své vlastní zoo dát tučňáka nejmenšího, tak to je tady tenhle ten malej šmudla. Tak. Když půjdeme dál, tak tady máme poslední zvíře a tím je klokán. Kvoka. Všetci chudáci mají žízeň. Tady ten klokánek bohužel teďka spí, já ho zkusím probrat. Když bysme ho... Bude to? To asi nepůjde. Bude ho přemístit. Dá se přemístit. Jo, tady. Přesunout. Ven z krabice, tak aspoň tak. My ho přesunuli. Vidíte, že tak aspoň chvíličku, než zase padne a bude chtít spát. Je, mi ta kamera teďka lítá. Tak. Dobrá animace, taky suprová. Musím tak nějak, ať to nemám proti tomu slunku. Úplně. Myslím, že klokán kvoka úplně krásný. Tady má kamoša. Nebo kamošku. Tak. No, myslím, že teď můžeme čekat nějaký mládě. Ale má, já jich tady mám víc, samozřejmě tady leží další. Tady by mělo být někde 5 těch klokanů, jestli mi jich dá do nějaké smečky. Ale tak jenom ať vidíme, jak asi vypadá zase ta grafika a podobně. Takže já jsem tady udělala takový celkem dost velký výběh pro takový malinký šmudle, ale nevadí. Vidíte, že tady mám přelidněno. No a poslední teda zvířat tohoto balíčku je kaloň zlato týlí. Tak, kaloň zlato týlí. A tady, když vlezeme dovnitř do téhleté expozice, která je přímo pro tady tenhle ten balíček, tak vidíme, že už nám tady nějaký kaloni lítají. Nejde nám přiblížit, nemůžu ho chytit. Takže tak, ale vidíte, že tam prostě lítá. Takže to je kaloň zlatotýlí. Takže tohle to máme těch 5 zvířat v tomhletom balíčku, takže pokud máte rádi Planet Zoo, tenhle ten balíček určitě doporučuju. A mně se líbí hlavně fakt jako kvůli tomu stylu, tomu tropickému stylu, kterému já prostě holduju, to já můžu. Takže doporučuji, za 134 korun máte to na pořád. Hele, myslím, že úplně super oželit jednou jeden hamburger a máte tady balíček, který si můžete dozvědět něco o těch zvířatech a je to úplně supravý. Takže já vám děkuju za dnešní sledovačku, vím, že tohle to bylo asi celkem dlouhý video, ale aspoň se dozvíte něco o balíčku Oceánie z Planet Zoo. Takže stavějte a snad se uvidíme brzo. Mějte se, ahoj!